jak přesně probíhá ten dubbing. Když se točí kino, tak to je hodně taková ještě, jako dá se říct, fakt poctivá a mravenčí práce pro normální televize, tak už ten čas tam bohužel tolik na to není. Že někdo se natáčel jako na storíčko během dobování a že jo, jo, no. se stal nějaký průšvih, no, že vlastně prozradil mm. nějaký spoiler nějakého seriálu. Vy snad nemůžete brát ani mobily, ne? Do no, nesmí spolu, mít je. mobil u sebe, většinou podepisují mlčenlivost. Prostě to pousnul na Instač a ještě tam dal hashtag Netflix, takže <laughs> to byl strašný průšvih. Rozčiloval se, že musíš dělat práci někoho jiného. Ano. Ale proto se taky potom ale děje to, že to prostě nedělají lidi, kteří to umí, protože si řekli, za ty peníze se na hmm. to můžu vyprdnout. Jestli to má nějakou spojitost s černou listinou, na kterou se dostal a pak si rok nedaboval? Jsme byli by placení, všichni v té profesi, nejenom herci, když prostě se vyplatí udělat nový dabing, než prostě koupit licenci. Že? Bohužel my jako herci jsme se prostě nebyli schopni domluvit hmm. mezi sebou. To bylo jako nejhorší vlastně.